Lol. To je dobrý, jo. Mohla by hodit kvéčko třeba, no. He, dobrý trade. Oje, já nevím, budu mít damage na to zabít vajíčko. Asi ne, že? Suho stále organická látka? Co to za otázky, vole? Nemáte žádné zaměstnání? Flash. Mě ti pro kanona určitě. No vlastně nemá flash, že? Můžu naflashovat asi. Tady budu mít víc napušovat, no asi. Ale nějak si nejde, vole. To se zabítý, když není pod tavrou, no, abych mohl to vajíčko dorazit, že jo? S kurvičem, prostě můžu zůstat na léně, když má 5 HP, vole. Protože vajíčko. Tak, nemá vajíčko, no. Ale nemá i manu, takže. Se má full HPčka prostě, to je bomba. Dobrý, jo. Jak někoho napadlo vymyslet umělý kozy? Nevím, hele. Na tím vám se přemýšlím jako no. To musel být frajer. Nepochybně. Jsem roamovat, actually. Mňau. Když jí za arku teďka. Tak to půjde zabít, no. To jo. Když jsem smutný, tak vymýšlám random úvahy. To je smutné, kámo. Soucítíme. Soucítíme s tebou. Připomíná ten příběh z Ameriky, jak si žena udělala plastickou ordinaci a pumpovala jim do těla beton? Cože? Zvláštní. Dáme kombo s rybičkou. Ne! Dobrý, triumf, kámo. To nebyla žádná náhoda. Triumf přece není náhoda. Máme Storm Surge? Když by je taky dobrá věc na fize, že? No jo. To samozřejmě. Ale prej se rašuje tohle, koukám. Co se teďka staví, když Bane? On dává taky moment speed, ten fizz má strašnýho moment speedu, ne? Z tohle má 5%, nedával to 10% tady to náhodou? To už nerfli, ne? Ale když Bane dává 8 teďka, ok. Já nejvíc nemůžu vůbec farmit, protože já tu wave držím takhle u sebe. Furt. To je mojí tavry. A ona když se jít sem, tak riskuje, že jí all in, no prostě, no. Ale můžu jít asi roam spíš, no, to bude asi lepší. Se nechci zahodit ten můj lead, že když se ten roam nepovede a tam chcípnu, tak jim dám shutdown, vole, a Nivea se vrátí do hry, vole. Už má vajíčko. Tým dost prohrává, se mi zdá. Hej, máš se to hrát s cílem, že jenom zapušuju mid vždycky Ečkem a běžíme na botno. Asi tak bych hrál celou hru. To se staví, ale to je to. Tak už dám na další stream. Dneska jsem ti toho dal až tak. Ty vole, nevyšlo. Nevyšlo, brácho, s tím flashem. Ale byl z něho jeden shutdown, strašně bylo. Už se roamovat tu leru, všichni prohrávají, jak se. Storm Surge proknul more. Dobré. Byla žádná mana, tak jsem nechal manu na Ečku jenom, abych mu pak dožil věci. Proč oni pálí, proč je voda mokrá? Ty máš fakt filozofické otázky jako prase, no, nevím. Přemýšlel nad těmahle věcma, to je, nevím, cesta do pekel. Nemá zkusit zabít Anivy, ona je stejně k hovnu. Radši pozabije ten jejich bot, bude lepší. No to je jenom Rakan, to nevadí, to dáme. Ne, buchlo. Čekal větší odpor teda. Od nich. Zabít ne. Nech ho jenom pušovat furt. Dobrá. Někdo kdysi řekl, že hrát proti Zedovi je frustrující a pak je tu Fizz? Je to tak, no. Není jich moc. Ale když jednoho ultnu, tak bych je zabít mohl, co? Lunch time! Chceš? Mě to ještě trashe, ne? Tady, vole. To jsem tady sám, jako zase. Kde jste, vole? No, tak dobrý, jo. Zazděli to docela, no, flash. Třeba to potahám, no, nevím. Ten Trinda je třeba problém, jak vole. Teď se staví, jestli to boče, tak třeba mi to něčem pomůže proti němu, no. Co půjde někde běhat, vole. Jsi nečekal Trinda, tak to nezmáčklo ani, vole. No, rozlítla se mu palice, no. Vole, jak buchl. Už tavr, už je důležité. Bot ať zůstane na midu a já budu farmit na botu prostě.
Z těch zóny to nepůjde. To teďka stopu, že tady ta věc, kámo. To je takový nezvyk zase. 6 let to vypadá úplně jinak a teď to je v téhle věci, no. Já jsem rychle docela divý, mám ty itemy, tak rychle běhám. Tě to strašně zrychluje ten Storm Surge a Lich Bane, no. 8% movement speed a 5%, no. To jakoby Fizzovi pomůže, protože má celá problém se dostat někdy na to kvéčko a dostat se k ním bez toho, aniž by jako, aby vyplýtval to ten nejdůležitější cooldown, víš co. Máme ještě 200 CS za 20 minut, to dá jo co. Paráda. Teď si klobouk bych řekl. Teď jako nemá smysl asi vymýšlet nějaký p***oviny, jo. To má jako klobouk, ne? Diana se baví, jen to asi ono. Říkám full squishy build, ale co jako čeká, víš co? Říkám, všichni ti AP čempové staví v totálně squishy buildy. Že jako ani není tak orbit si třeba začít stavět víc ty radky, jakoby. Nečaj se mohl vlastně, no, pravda. Ale já s tím umím umřít disky, takže. Hele. Aj. Flashla pryč taky ta Diana. Když to přišlo nudný tára, tak jsem chtěl něco udělat to. Jako blbost. No jí kámo. AI FF. Nuda. Wanna see a trick? Netradí nějak dobře, že? Ale to zahrá jako p***. Jajks, kámo, dá ti to Ečko damage, no, Ečka na portí, no. Ale to frizla, není hloupá úplně. Proč mi to nešlo? Whatever, brácho. BR. Nice. To vyšlo krásně. To vyšlo nádherně. Neuvěřitelný. Hoď Morello proti ní. Si jo, že? Jenom to malý Morello. Jestli jí mám nějak zabít, jako. Mě tady. Strudlo, výborné. No, jak jsem jí mohl zabít, vole. Kámo, co tady zase dělá Rakan, vole, do p***y. Já jsem tu rybu ležit mířil na ní. A v moment, co se mi vyhodil, mi do ksichtu skočí Rakan a blokne tu rybu prostě. Co jí mohl zabít zase. Už dvakrát jí zachránit život tým, vole. Jungler a teď support, vole. To prostě to fakt meta asi o supportech jenom, o tom jak roamujou, vole. To mid minimálně o tom je asi. Pak jsem mám už nerva jako to je nemožný. Pohoda, takže rybička možná? Flash. Co dělám, mám? Co dělám, brácho? Dobré, no. Zase štrůdl, dívej se. Zase štrůdl prostě. A freeze na E-lineu, dívej se. Zase štrůdl a freeze na E-lineu prostě, kurva. Je tak otravný tady to. Já teď musím resetnout a resetnout pozdě prostě. Teď jakoby, zase doběhnu pozdě na linku a na zase mi to sfarmí, vole, a já přijdu do CSK. Vidíš, teď je tady dřív, pušne to a budeme plát a já přijdu do farmu ještě. Jenom kvůli tomu, že ten trundle zase tady, vole, je, vole. Každý jeden máš jedna ve jedna fight. A docela jí dávám, jsem překvapený, možná, že ten freeze není tak špatný do jedalky, no, nebo ta jedalka je bad, nevím. Netrefuje stony vůbec zase jakože. Jeez. Na botrk. GG. Ne. Oni dali FF, co? Proč? Já nevím, bro. Tak jo, no. Proč ne, no? Měli AFK Gragase, aha. Tak to ono. Tak to brácho. Jestli se vám videa líbí, tak nezapomeňte na like, komentář a odběr. Opravdu to nesmírně pomáhá. Díky.